blíž, tak určitě poznáváte tradičního šampiona, který má na triku připnuto několik skalpů z Predator Race. A taky Predator Challenge by pro něj měla být malinou, kterou přišel slupnout. Zatím, co jsem si tak všimnul, tak tyhle ty disciplíny, které jsou připravené v první části naší trati, hodně moc sluší a hodně moc fungují takovým těm šlachovitým borcům, horolezcům a boulderům. Ale zkrátka, když to někdo má v ruce, v těle a hlavě, a cinknout na zvoneček a pak ještě zmačknout čudlík a je to doma. Minuta 3 vteřiny a 19 setin. Je vidět, že tenhle ten borec nepatří mezi nasazený favority, tak